Další. Dej, dívej, už pojede máma a teta. A teta, to bude zase jako. To asi, uslyšíme. Asi to bude, asi to uslyšíme. No. Aha. To nejde, to bude zase jako. No, je už plíchanec. Jde, teď vyjedu. Dívej, musíš mávat. Tak, to byla teta. Dobřena. Ještě počkej, ještě jde pája. Kde je maminka? Hele, maminka je. Maminka je mojí páskový na hodě. Maminka ukázkově na hodě. Dneska ten začátek je čutá. To je dosti. Já jsem si odřel vaši prsty a jo. Dobrý. Tak, jak to smýká, ahoj, mami. Tak se ještě jednou. Máš kolena? Máš odřený nohy? Co? Máš odřený nohy? Ne. No tak... Ukázkově jsi měla nahoře totiž, jsme viděli. To jo. Krásně, krásně, jako propracované.